Ahoj, vítám vás u dalšího dílu podcastu. Tentokrát mám tady Lukáše Vinče, nadšený cestovatel, velmi talentovaný videotvůrce. A povídáme si o jeho plánech, který měl, když šel na Zéland, co dělal na Zélandu, jak to nakonec dopadlo a taky se bavíme třeba o jeho cestách do Indie a tak dále. No a protože Lukáš hodně fotí a natáčí, tak v průběhu podcastu budete moc vidět všechny možné záběry, který dal dohromady. Budu rád, když dáte zpětnou vazbu dolů do komentářů a pro ty z vás, který nechcete na podcast koukat, tak si ho můžete poslechnout na Spotify. Jdeme na to. Lukáši, my jsme se naposledy tady u podcastu potkali vlastně o pár pater Předtím, než si končil v bance. Tak, tak. Bylo to někdy půl roku předtím, než si, než si jakoby dával než si odjížděl, výpověď už si měl, <coughs> nebo respektive už si ji podal, a vyrážel si na Zéland. Na Zéland si vyrážel s tím, že si měl vlastně tvým cílem bylo rozjet nějakým způsobem sám sebe, jako videomakera, <coughs> nakopnout to, a až se vrátíš zpátky, tak vlastně už jako se živit ne v bance, ale sám na sebe jako videomaker. Přesně tak. A my můžeme už dneska vlastně prozradit, je to kolik, to je rok od toho, co jsi se vrátil? No a teďka je to vlastně je červenec, takže je to rok přesně no. Jo. Se vracím 15, 17. července jsem se vrátil. Jo, jo, takže už je to rok, co jsi se vrátil a my můžeme říct, že vlastně kariéra, nebo respektive ten tvůj plán vyšel. Uh, Zatím můžeme zaklepat. Lazovi. Ty nehořej. Uh, vyšlo to, <laughs> Zatím živíš jo. se videem, jde ti to moc dobře, Díky. zakázky máš, takže to jsem rád, že si to povedlo, ale my bychom se měli bavit o cestování, takže mi prosím tě řekni, jak probíhala tvoje cesta po Zélandu, mm -hmm. měl jsi potom v plánu vlastně ještě, že jo, obletět nějaký další destinace a chtěl si jako vlastně i do Ázie a chtěl si v podstatě dát taky takovou cestu kolem mm -hmm. světa, pokud se dobře pamatuju, tak mi řekni, jak to probíhalo a No, prostě vyprávě, nechám tě mluvit. <laughs> Hele, ten plán byl, jak jsi řekl, jako vlastně vyrazit no, takový kliše poznat sám sebe. Já teda o, vím, že třeba ty razíš tu cestu, že by člověk měl jako po střední třeba vyrazit. Já jsem to měl ve svých 29. <laughs> Ale myslím si, že, jako, že na tohle není pozdě nikdy a dneska, když se na to dělám zpětně, tak jsem na to neskutečně vděčný. A vlastně ten plán byl takový, že jsem vzal našetřený peníze, kterých moc nebylo. Vlastně nějak podobný obnos, jako když si odjížděl ty. A chtěl jsem jet, chtěl jsem jet na tři měsíce na Zeland a jako turista a potom jet na tři měsíce do Ázie. Vlastně projet jako země té východní Ázie, kde jsem ještě nebyl, který bych jako strašně rád navštívil. Bohužel přišel covid v březnu a vlastně jsme tam stáli, že jsem vlastně tenkrát znovu předítla, až teď jako už jak přítelkyně, tak znovu předítla a byla tam se mnou. A vlastně my jsme se dostali jako před rozhodnutí, jestli tam zůstat nebo se vrátit do Česka. A vlastně jako po nějaký jako zamišlení na tou situaci bylo lepší jako tam zůstat. No, ale někam dál jsme se nepodívali, že? takže jsme jako spíš řešili jako věci tam na místě, ale jak říkám, tohle byla možná ještě větší zkušenost než to, že bych někde cestoval, protože třeba plán byl takový, že jsem chtěl zkusit jako bartrovat třeba ubytování no, za ty videoslužby, takže třeba neměl jsem tam jako tolik zakázek, když jsem nějaký videa tam natočil, ale spíš šlo o to, že vlastně jsem viděl, když vlastně celosvětově jako byla nějaká krize, tak jak si dokážou lidi pomoct protože vlastně ve chvíli, kdy přišel ten lockdown, tak my jsme měli jako nabídku, kde bydlet. Tam jsme si mohli jako bydlení prostě a jako stravu odpracovat, i když jsme tam byli jako na turisty. A jako fakt jsme to přežili jako fakt suprově a musím říct, že v situaci, kdyby jsme se vrátili, nebo uh, určitě já, kdybych se vrátil, tak bez portfolia nevím, jak úplně bych z uh, jako dokázal to rozjet, musel bych asi hledat nějaké zaměstnání a nebo být třeba na podpoře což jako úplně jsem nechtěl, i když jste někdy jsem se vrátil, tak jsem byl, ale z toho důvodu, že jsem potřeboval připravit nějaké věci právě na to podnikání, ale uh, jako v tu chvíli mi to nepřišlo jako úplně dobrý nápad. Hlavně tady v Česku byl taky jako dost tvrdý lockdown, takže ani jako nemyslím, že bych měl třeba šanci tu práci najít. A třeba to podnikání by jako ani nešlo jako úplně rozjet v tu chvíli, když, to, když uh, jsme se rozhodovali, jestli domů nebo ne. Další věc, uh, já jsem takový, jako, že když přijde nějaká výzva, ať už je to jako jakákoliv, tak se snažím jako hledat cesty, jak se s tím poprat. A mně přišlo trošku jako to, že kdybych se měl vrátit, tak by to byl jako takový, jako, že, jsme to jako, vzdal, nebo že jsem to vzdal. že, prostě, víš co, jako cestovat umí každý, když je to jednoduchý v podstatě. jakože fakt v té době, co byla před covidem, našel, když jsi jako, uměl trošku jako pohledat třeba servery, jak jsi našel levnou letenku, doletěl si, našel si nějaký lený hotel, hostel, motel nebo cokoliv, někde si přespal. Vlastně jsi to nějak zažil, když si zkusil někde třeba, když jsi uměl třeba fotit nebo aspoň trochu natáčet, tak se dalo třeba vybartrovat, víš sám, jako třeba za ubytování. Takže jako to bylo taky jako jednoduchý, ale fakt jako ve chvíli, kdy přijde ta věc, že nevíš, co bude druhý den, nemůžeš se dostat domů ve chvíli, kdy odmítneš repatriační let, nevíš, jak dlouho tam budeš muset zůstat, nevíš, kde vemeš peníze, tak jasně, měl jsem strach, to neříkám, jako nebyly, byly, dny, jako kdy to bylo fakt jako náročný ale byla to jako obrovská challenge, za kterou jsem dneska rád, že jsem to udělal. A myslím, že kdybych tam jako nezůst, nezůstal, tak bych neměl ty zkušenosti a třeba bych neměl tu jistotu nebo nevěděl bych, že právě i jako úplně v cizím prostředí dokážou ti lidi třeba jako pomoct právě tím, že ti nabídnou to ubytování. Ale hlavně to nebyly třeba jako mladí lidi, byli to starou sedlíci, byli to lidi kolem 50-60 let, jako kterých jsme tam bydleli. A fakt jako člověk pozná, že jasně, všude ti propagují to, co se děje špatného ve světě, ale pak když tam jsi jako reálně, tak vždycky narazíš na někoho dobrého, kdo ti pomůže, nebo ti aspoň dá tu pomocnou ruku. Jak ty jsi to měl, prosím tě, vlastně s tou prací? Protože ty jsi tam měl turistů, <hým> první tři měsíce, že jo, pak teda <hým> jako by přišla korona, ale byl jsi tam na turistu, ale i předtím si tam nějakým způsobem měl že, job domluvený asi přes známýho. My to můžeme jako říct, já už jo jo. jsem taky říkal, že jsem vlastně na začátku mýho pobytu na Zélandu jako ne, nebyl oficiálně uh, v práci, ale zkrátka práce na Černo si myslím, že vždycky fungovat bude. Ale vlastně měl jsi to tam jako domluvený, jak, jak tohle probíhalo? Nebo jak uh, Hele, tam jako ono tohle je docela easy, Jakože to je z dnešního pohledu. Když jsem tam byl, tak jsem si myslel, že to je těžký jako blázen. Ale když se na to dneska koukám jako zpětně, tak vlastně já jsem dělal práce, jakože uh, starší, dobře zajištěný pár má prostě obrovskou zahradu, uh, kterou nezvládá. Jo, takže prostě od uh, řezání stromů, renovoval jsem tam jednomu chlapovi bagr, jo, prostě že jsem ho celý brousel, natíral jsem ho a tak dále. sekání trávy, jo, prostě hromnání terénu, setí trávy, prostě jako, jako zahradní činnosti. Uh, jezdí s Trakturky, nebo já nevím, uh, oni tam mají přístřežky, že jo, kam třeba dávají jako zahradní věci, tak na to jsem třeba přibíjel plechy. Jo, prostě jako, jako práce, který uh, jsou jako třeba v Americe to dělají jako třeba Mexičaní, že jo? tak na Zelandu to dělají Češi. Ale jako zase na druhou stranu třeba Češi uh, z evropských zemí tam mají jako strašně dobrý jméno, že jsme pracovitý, že jsme šikovný a jako je to fakt znát, že třeba i když já jsem třeba doporučil nějaký jiný další lidi, kteří tam se zůstávali a šli to dělat k těm lidem, tak jako vždycky byli spokojení právě jako s náma, jako s Čechama. Takže to byly práce, že stačí jako se o, nějakým v nějakém menším městečku na vesničce najít třeba nějakého farmáře a prostě se zeptat. jestli hmm. Většinou to funguje Takže třeba já, když jsem tam byl v rámci toho, kdy jsem na těbě nadovolený, tak jsem mě chrápal v autě u nich na pozemku a vlastně jsem si vydělával jako na to, abych tam mohl přežít. Jo? nebylo to, že bych si jako za to měl potom, já nevím, tam koupit. No jasně, to, jako, nejo, oni tě ale... prostě platili. Tak nějaký abom, a, asi aby mi to jakoby... vyšlo na to, abych tam žil a třeba si tam potom mohu dělat nějaký výlet. Jo, protože s těma penězma bych tam vydržel, já nevím, tak měsíc. Hmm. Co jsem to jako jel. Jo, a vlastně já jsem to chtěl jenom udělat tak, jako abych to užil, ale během těch tří měsíců jsem to viděl jako třeba na tu další cestu. A vlastně v té Ázii potom právě fungovat tím smyslem, že bych jim ukázal svoji tvorbu a zkusil to jako nějak vyčenžovat za něco. Bohužel tahle ta zkušenost se mi nestala, takže to nemůžu říct, jestli to funguje, nebo vím, že ty jsi to zkoušel, že to jako jde. Já to jako nemůžu říct, že to nezažil, ale jako fakt někam jít a nebát se zeptat, nebo se třeba jako, tam jsou fakt jako milí lidi. A ty tam přijdeš a prostě někde v té vesnici jako třeba v kárně pokecáš, a jestli tam jako o někom neví. A Stačí jako se bavit jako s lidmanou. No. počkej, ty říkáš, jako, že jsi to nezažil, ty jsi tam dělal nějaký videa, ne? No ale to už bylo jako na základě doporučení právě, že už jsem tam ty lidi znal. Že už jo, jako po těch, to bylo, já jsem tam video natáčel po šesti měsících. Jo, a právě v tom městečku, jako kde jsme… Uh, kde Odhodil si kladivo a šel si… Přesně tak. Šel si zí no, kameru do ruky. Šel jsem natočit video, aby jsem měl na letenku Fem. domů. si odfouk ten práh. Přesně tak. Ne, jako fakt to bylo, že jsem jako Uh, já jsem natočil video z plavby lodí, kterou jsme dostali jako od toho našeho domácího jako, uh, jako dárek já jsem za delfínama, tak jsem si to natočil a ukázal jsem mu to, on mi řekl, hele, tak to zkus tady jedný turistický firmě jako prodat. Tak ty o to neměli zájmy, za, zájem, ale mělo to zájem někdo jiný. Mu se to líbilo, tomu jsem to prodal a pak přišel s tím, hele, chtěl bych tady natočit prostě o tom městečku nějaký krátký video. A byla se že já jsem to první video prodal za 500 dolarů, a když jsem jako udělal to druhý, tak já jsem za ním přišel, to byl jako bohatý dán, který měl nějakou IT firmu tohle, Tak jsem tam přišel úplně, jako byl jsem vyklepaný, že já jsem fakt potřeboval prachy na tím nevím, asi 18 dolarů, že? No a já jsem k němu přišel a říkám, no, no, mám to vymyšlený, a on, jo, a kolik to bude stát? Začal jsem mu tam jako rozklepaný říkat, no hele, jako na základě toho, že to tady budu točit jeden den, pak tak jako postprodukce a on mi říká, no, to mě nezajímá, já jsem se ptal, kolik to bude stát. Tak já hnedka, hm, tak 2000 a on, OK, chceš to v keši nebo na účet? A já v keši, že <laughs> jo, prostě potřebuji ty letenky zaplatit více. <laughs> takže to, takže uh, jako takhle jsem vlastně prodal to jedno video, jako na zakázku, který jsem tam dělal. No a uh, musel jsem se dostat potom dobu, no, hmm. po, po, těch dalších třech měsících vlastně v tom červenci. Hmm. jako hodně šly nahoru, no, v té době. Hmm. No jasně, no. Ale... A mě se ze Zélandu dostat jenom za Singapore Airlines. Hmm. Ještě mi prosím tě řekni, když jsi byl, ty jsi byl jak dlouho celkem na tom Zélandu? Hm, sedm měsíců, necelých. Třetího, jsem tam přiletěl, ledna, a z 15. července jsem odlítal. Takže šest, Jasně, takže prostě nějaký zhruba 6-7 šest, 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 měsíců. A Půl roku. Měl jsem tam šanci procestovat? Jo. Jižní ostrov, ten mám jako dost na jetej. Na severním jsem byl asi při počtu dní, protože na začátku, když jsem tam přiletěl, tak jsme tam byli týden s kamarádama, s kterými jsme se tam potkali, Já tam vlastně přiletěl na svoje narosky, jsme je rovnou oslavili a oni tam ještě jako týden byli, my tam byli přes Vánoce, tak jsme to projeli a pak jsem měl s kamarádem jako na ten Jižák, kde on vlastně jako žil a pak vlastně tam jsem makal, pak jsme jeli s kamarádem trip na 14 dní, pak přiletěla přítelky, jak jsme jeli spolu na týden a pak jsme jeli ještě 14-denní trip. A ten jsme jako hodně projeli. Hmm. Ale furt je to málo. Jako, myslím si, že fakt jako ty dva ostrovy jsou, jako když vemeš od Itálie po Norsko, jo, jako ono to není zase tak malý. Takže... No, já jsem, já jako, jsem na Zélandu vlastně v podstatě projel jenom ten Koromandel, že? Hmm. což jako, To je fakt kousíček. Měl ne? jsem to ten den. Hmm. A jako když se na to koukneš na mapě, tak to je prostě, to je úplně jak když flusneš jako hmm. do oceánu, že? To je, to je jako hrozný jak je to obrovský. A právě mě mrzí, že jsem jako nedal ten jižák, protože vlastně všichni říkají, jako, že jižák je... Ono no má jako obarva, no. ale mají něco do sebe. Jako jsou jiný. Protože... Tak na Jižním ostrově hlavně se natáčel pán prstenů. Že? Jako většina těch no, lokací. No. no, většina těch lokací, jako těch nádherných, mm. právě těch vele hory. Že? A tohle to je právě jižák. A to je takový to, no, jako na co že se ty lidi těší. Mm. A to na tom vlastně, na tom severním ostrově, že jo, jako úplně není. Asi jo, já jsem ho neprocestoval celý, takže jako nevím, ale vím, že všichni právě vždycky, hele, musíš najít žák, na žák. Hele, dvě třetiny. Spá na prvním, jako fakt dvě třetiny, ale ono je na tom Zelandu jako, když máš jako celou zemi, je fakt krásný to, že máš tam od ledovců až po poušť. Hmm. Jo, že fakt jako dešný prales, oceán, velký hory, nádherný ledovcový jezera. Prostě jsou, jsou, tam ty písečné duny, jo, fakt jako. Můžeme zkusit hodit za nás pak nějaké tvoje fotky. Můžeme, no. můžem, a, můžem, schválně, můžem Video třeba. Nebo můžeme pustit nějaké tvoje video, schválně, jak to, jak to, bude vypadat. Ty jsi vlastně i dělal, že jo, z, tý, uh, z, tý, z, toho tvého pobytu mm -hmm. na Zélandu se dělal nějaké jako vlogy. A to si dělal, těch si ale udělal docela dost? Asi 17. Vlastně běželo to u mě na Instagramu a na Instagram Peak Designu, Uh, že vlastně ty mi dali jako batohy a tyhle ty věci jako cestovní výbavu, což jsem byl rád, protože mě se líbí ta jejich organizace a to, jak vůbec mají namyšlený ty produkty. Pěkný design je skvělý. Jako. Takže to je. za to zpětně ještě jednou děkuju a uh, vlastně běžely ty, a ty blogy a já jsem ještě pak jako bonusově udělal sestřih vlastně celý, celý jako to, takový jako zelandský sestřih. aby hmm. bylo vidět, jako, jak je ta země hezká. fakt zážitků bylo jako hodně na to. Když se jako třeba, jsme cestovali, jako v kuse, tak třeba měsíc a půl třeba, jo, že to nebylo jako dlouhý, ale zase třeba to cestování je jedna věc, ale pak fakt jako když tam žiješ jako ten místní a pak jsi třeba v tom malinkém městečku a když si třeba do blbý pro kafe a už s tebou ta ženská v té jako ta místní kecá, jako že už ví, od koho se. jo, a jako, tak to zase úplně jiný zážitek. A já třeba jsem nikdy nebyl Nikde jako jsem nebydlel jako v zahraničí, nebyl jsem na žádným výměným se školou nebo něco kýho. A bylo to jako fakt super. To fakt jako zážitek. Znova už asi to nezažiju, si myslím. Že přece jenom už jsem se přehoupil do takové fáze, kdy uh, řešíš jiné věci. Teďka prostě jako nějaký biznisový a tak dále. Ale zase na druhou stranu třeba moje vize je taková, jako mít třeba biznis, kde si můžeš dovolit být třeba měsíc, dva jako v zahraničí. A třeba jako mám jako takový, takový cíl, jako fakt se tam ještě jako třeba na měsíc vrátit. Hmm. S, s, tím, že bych ale byl rád, že jako ten měsíc by byl čistě cestovatelský, jako bez jakýkoliv ničeho. Prostě fakt půjčit si karavan. Teď, jak jsem měl půjčený karavan, jak jsem si na to navíc, že to je fakt pecka, <laughs> že to by krásně vybavený, musím <laughs> chápat. V kombíku, tilo, jako tři měsíce v kombíku byly docela jako záhul. Bylo to jako super zážitek, ale byly dny třeba, jako když se z ráno probral, měl se namražený okna zevnitř, takhle jako v karavanu, kde si můžeš pustit topení, přes je trošku jiná liga. Jo, jo. takže, takže že bych odjel jako na měsíc na zelán, a měl by fakt jako vybavený karavan a jel by si tam jako tam mají výborný to, že mají ty free campy a tyhle, takže už mm. na těch věcech. Tak jako to bych rád. No. A pro to celý, jako třeba, nevím, fakt 14 nahoře, 14, 14 na jihu a mm. to bych chtěl, no, až se o toho. Co se ti líbilo nejvíc na Zelandu? mně se na Zelandu líbilo to, že to byla první země, kde mě napadlo, že bych mohl žít. Mm. Jako navštívil jsem asi 36 zemí. Navštívil říkám, jako, že prostě byly země, kde jsem strávil třeba prodloužený víkend, takže neříkám, procestoval záměrně. Ale fakt to byla první země, kde jsem si řekl, ty hle, tady bych dokázal žít. Tak to si ještě nebyl v Kanadě. No jako hele, všichni, co bývají na zelen, tak pak směřují do Kanady. Jo, takže, a jako já mám rád severský země jako všechny, ať už jako v Evropě, tak jako Kanada, Aljaška, Gronsko a tyhle ty státy mě lákaj. Tak je to možný, ale mě spíš šlo o to, že nevím, jak třeba v Kanadě jsou lidi, ale já předpokládám, jelikož na Zelandu jsou Britové a Skoti, a vlastně v Kanadě jsou Britové a Francouzi. Já no, jako vlastně si myslím, že mentalita tam bude dost podobná. V jako Kanadě se říká, jsou to v podstatě nejpřátelštější hmm. lidi na planetě. Že? No jako... tak ale to bylo jako, jasně, ta země je krásná. Fakt mě tam jako po stránce to, že fotíš, natáčíš, tak jako vnímáš jako ty krásy toho světa tak to, to mě jako dostalo. A jak fakt to můžu porovnat, jako od od Havaje až třeba Nepál, že jo, Barma, fakt jako v každý zemi, kde jsem byl, tak bylo něco, co se mi jako hodně líbilo. Jsou země, kam nevím, jestli už bych se třeba chtěl vrátit. Jsou země, kam bych třeba chtěl, jako třeba Nepál, Island, Havaj, Barma taky. Ale tohle byla fakt země, kde jsem si řekl, jo, tady by se mi jako líbilo. My jsme třeba byli v části, které se jmenuje Banks, Banksův polostrov. Mm -hmm. Tam je město Akarova a jsi v takovém jako, a zálivu. A okolo to jsou takové kopečky krásný. A ty si vyšel na kopeček, který měl 800 metrů a přes ty kopce všechny jsi vzáru viděl ty vysoké hory. Jo, ale zároveň za tebou byl oceán. Kde, tam nic není, tam je až Antarktida potom. Jo, si jako, kde tohle jako vidíš, víš, fakt mm. jako, že jsi jako fakt na nádherném místě. A pak zase byl si u ledovcový jezera, který byl průzračně modrý. Úplně nádherný, jako ledový, která jak král kráva, že na koupání nic moc. Ale tam je třeba free camp u jezera uh, Pukaky. A ty jsi v tom free campu, za který klasicky čech si hráč neplatíš. A koukáš na to ledovcový jezero, krásně dlouhý, a vzáru máš nejvyšší horu Mount Cook. prostě to taky máš jako fotku, nedojímám. Mám, no, můžu to úplně prostě boží, jako fakt. Vylezeš ven, jako v, v noci, teď tam vidíš ty hory, vzáru, vidíš jako mléčnou dráhu a jako na, fot, na fotky, na videa to bylo úplně jako boží. No. Hmm. Třeba Milford Sound, což je jako nejdeštivější místo na, na Islandu, teda Islandu, sorry, na Zelandu, Tak taky nádherný, jako to seš vlastně ve fjordu když vlastně jen třeba k oceánu a máš taky ty skály a tam potom ty, ty vodopády, vedle tebe třeba, třeba delfíni, když seš fakt jako v to vychytáš, tak tam třeba jsou i kosátky nebo jako velryby a tak dále. To jsou jako věci, které se mi tam na tom líbí, že prostě máš v uvozovkách celý svět v jednom státě. A hlavně oni si dost jako životního prostředí, nebo jako tý, toho, co oni mají. Jako no mě hrozně vlastně překvapilo, já když jsem tam tenkrát dolít na Zéland, tak uh, oni, tě vlastně jako strašně proskenují mm. na letišti, aby si jim tam vlastně jako nepřitáh žádný škůdce, mm. a bakterie, a nevím co, že máš mít i uh, vyčištěný podrážky ubohot mm. a takovéhle věci. Jako byli tam teda lidi, kteří nekontrolovali, jako jo, že mm, samozřejmě asi chápu, že nejsou schopní zkontrolovat no, tak, takto takhle jako. všechny, ale zrovna já jsem to, jako, <laughs> měl to štěstí, že mě fakt jako prošacovali. A bylo to, jako mě to překvapilo, ale jako vlastně Mile. Víš, mm. jako jsem si říkal, ty, to je vlastně jako docela fajn, že si takhle prostě zkontrolujou, co jim tam ty lidi vozejí, no, že jo. Tak to máš jako problém celkově, že jo. Zeland, tam má spoustu jako škudců. Tam je třeba hledavec, který je tam dovezený a úplně tam jako rasituje jejich místní, jako tu faunu, že jo. A nebo to máš sami jako Austrálie, která má největší počet vlbloudů na světě ale není to jako ten místní druh, který by tam byl, že oni tam dotáhli. Nebo prostě zajíci, že jo. V Austrálii to samé, a to je všechno jako dotažený. Tam dotáhli jako na lodích a tak, že jo, krysy. No v Austrálii, já tam jako, já jsem nikdy do Austrálie jako úplně nechtěl, protože uh, si do dneška pamatuju vlastně odmala hmm. větu, kterou mi řekl můj strejda, že v Austrálii, když vylezeš z baráku, jak je tam šest tisíc věcí, které tě můžou zabít. No, <laughs> a, a, jako, ne, že bych se toho bál, vlastně jako hmm. moje přítelkyně tam sedm let žila, hmm. jako v Austrálii, nebo tak, Takže jsi dlouho. jsi někde třeba v Melbourne, Sydney a takhle, že? nebo když seš někde tam v té poušti, No, ne, tak. tak ona tam je hodně jako cestovala, tak, ale že jako říkám, to z toho důvodu, že jako ty lidi tam žijou hmm. a dožívají se na mé stáří, Zná, jo, že to není jako úplně, že se narodíš a máš jasný, že do roka seš mrtvej. No, hlavně, on, jsi ale... když jsi tam, tak si na to zvyklý, že jo, to Víš třeba, jak se máš chovat? Jako. No. Jsi krokodýla jo? <tídf> no, to, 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 to jsem kámo viděl, to, tak to už si myslím, že bude... Nebo Steve Irvin, to byl Australan, nemám Mám pocit. Ten, jako ho ten... Ten jo, jo, to byl Australan. No. Ale jsem kámo neviděl, myslím si klidně 20 let. Tak už ustárneš, no. jako, je to tak, ale fakt jako to, že se tak natáhnou nějaký cizí druhy, se děje jako hodně a nezabráníš tomu, i do toho letadla hmm. se ti dostane. Jako teďka bylo nějaký, že letělo letadlo z Indie, nějaký, nevím, jestli s otka, a dostal se jim hlub typu, do, do, letadla. Hmm. No nám předevčírem normálně přilít domů netopír. Ale jakože jako až do obejváků, hmm. Jako jsme si říkali, hmm. to je takový, ten byl chudák nějaký zmatený. No tak oni jsou zblíž jako vlny a jako infra. No. A ty no, právě, že oni mají ten sonor. Uh... sonar. Ty jak jsi tomu echolokace. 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 já jsem, fuch, jsem si říkal, tybě, co bych to byl za, člověka, <laughs> abych si na to vzpomněl. No, já jsem řekl sunar, no, to je <laughs> tak hlavně, že si neřekl sunar. <laughs> no, takže jako, tam je to, tam je to jako dobrý, no, jako, že oni to kontrolují a máš pravdu v tom, jako, že taky mi kontrolovali boty, třeba jestli nemáš jako bláto na podrážkách a takhle. A takže jako tohle se mi jako líbilo. Jako mrzelo mě potom zpětně, já jsem fakt chtěl třeba, nevím, Tajsko, Laos, jsem chtěl Větnam. Jo? já jsem měl třeba, furt jsem vymýšlel, jak si třeba ve Větnamu půjčit motorku a udělat to tak, abych s ní všechny ty tři země projel. Já mm. jako miluji motorky. Koupíš, no. Jedině, no. A že jsem takový vymýšlel, že bys to jako nějak po vlastní ose, že bych nemusel přelítávat. Na Filipíny jsem chtěl, jo, prostě uh, Singapur jsem chtěl, Malajzii, jo. Hmm. Do, do Indonésie jsem chtěl. No chance, no. Jako covid... Ale ještě, ještě není všem dnům, konec doufám. Není právě. Já doufám, že tohle nějak jako začne pomalu ústupovat. Uh, nejsme na to odborníci, že já to tady ani nechci sem jako motat, ale uh, asi se to určitě uklidní, si myslím. Ten trend, který byl jako jakože fakt všichni všude cestovali a všichni všude byli tak se to asi trošičku uklidní, ale myslím si, že se to jako pomalu za pár let prostě vrátí minimálně na nějakou uh, úroveň, kde to třeba ne úplně na tak vysokou jako úroveň, myslím, co se týče počtu těch cest a tak, ale myslím si, že se to jako vrátí a hlavně v to doufám, že jo, protože my taky jako s lidma vlastně <laughs> A jsme ten projekt začínali s tím, že vlastně se cestovat bude a už se tady jako druhým rokem plácáme s covidem a víme, že na to Já trošku myslím, nehraje do karet. jako lidi furt budou, jako i kdyby to mělo být třeba po Evropě, jo? ale ale z druhé stranu bereme v potaz to, že naše generace jako si žili docela jako v blahobytu, jako moc velkým když se na to jako díváš zpětně, fakt já jsem, jako když se na to dělal dneska, kdy třeba řešíš fakt, jako jak se mění restrikce a nevíš, jako co bude a vlastně to třeba omezuje to, kam můžeš jet, že třeba destinace, které teďka jsou možné, že se tam dostaneš jako jednoduše, tak třeba nejsou destinace, které mě lákají. Jo. A prostě jako si vzpomeneš na tu dobu, kdy fakt jako bylo easy, jeden den si rozmyslet, že někam letíš, nebo vyšel nějaký levný tarif a ty se prostě sebral a odletěl se, když ti dali dovolenou v práci třeba. No to jo. jsem zrovna chtěl říct, že Takže jako tyhle doby už jsou za náma, když tak, máme a práci tím, a tohle. Zrovna to jako tvé, že třeba teďka jako, uh, mám mezi dvouma projektama, mám tam jako týden nebo 14 dní volna, chtěl jsem jako někam vypadnout a právě jako teď třeba zase do toho nějaká práce, ale byla třeba jenom jedna destinace, kam třeba jsme s přítelkyní jako přemýšleli, že bychom se podívali. Hmm. Jo, protože, jako... jako Je to docela omezený. No. My jsme teďka vlastně byli v Rakousku. Mm -hmm. A... se spíš letecky, jako, jako že jedeš třeba... no, vlastně no, ne, to, toto... no právě, že my jsme jako chtěli někam odlítnout. A ve finále, jaký jako ta, ten výběr nebyl mm. úplně takový, že by nás to nějak jako lákalo, tak jsme prostě vyrazili do Rakouska a ve finále to bylo jako super. To Rakousko je jako fajn. Tam... No právě jako občas lidi zapomínají, i třeba jako v Česku, jak je to spousta jako krásných míst. A jenom zase spoustu lidí má jako nebo já prostě se držím teorie, že jako na Česko si můžu nechat to stáří. Mm. Že, jako že prostě když jsi mladý, tak si ty cesty do zahraničí už ješ úplně jinak. A budeš dělat úplně jiné věci než v 50, kdy si fakt můžeš vzít třeba ten karavana a Česko a jen se třeba jít projít po hrách. Jako třeba v 50 si myslím, že když budeš se o sebe starat, tak budeš ještě dost vitální na to, aby si chodil Jseš po jste... Ale už jako úplně nevím, třeba jestli budeš surfovat, jestli budeš na snowboardu, jo, prostě jako si jako... Lidi to dělají, jo. Ale... Tady ukážu toho Andreje, ty může... Jo, to jo, ale, to ale jako, že, jako, někdy lidi, to, jo, vím, co myslíš, ale někdy lidi to, ale jako může se něco stát za ten život. Jo, já vím, jak to Radši prostě pojedu tamhle jako na Filipíny nebo někam prostě třeba si zasurfovat, nevím, vemeš si motorku, že? nebo fakt jako a potom jako v tom určitém věku třeba, i když, nevím, my jsme jeli třeba Indy na motorkách do Himalají a bylo to náročné, jako fakt jako a teď jako třeba já jsem tam měl bouračku, jo, takže a pak jsi v půlce cesty a máš před sebou ještě 15 km, máš naražený žebra, naraženou, naraženou pány, že jo, prostě hmm. teď jsem zjistil, že mám hyble jako obratel od té bouračky a myslím si, že jako to, že jsem to tak bylo na základě to, že mám jako nějakou výdrž, že jsem ještě mladý člověk, jo. A třeba v 50 bych nemusel rozhýbat jako jsou slabší kosti, teď se tam rozbiješ a třeba místo naražení máš zlomený. A zlomená pánem na není úplně prdel v pěti tisících metrech nad mořem. Jo, <laughs> takže to, to asi takže jako uh, prdel to je ale ne je taková, kterou si. Ještě v Indii, víš, jako že prostě ty, jako tam někde v nemocnici, to jako jsem fakt rád, že se nic nestalo vážného, mm. protože nechci. Já jsem byl svědkem nepálské nemocnice z pohledu toho, že jsem tam jenom byl s někým, kdo byl nemocný a nechceš to úplně. No. My ještě řekni, uh, vlastně Zéland. Zéland v podstatě můžeme, to, to, už jsme docela probrali, tak jako hmm. líbilo se ti tam, řek si mi, co si, jako kdyby si ještě měl teda kromě těch lokací, kterých jsi zmiňoval, co, bys, co se ti jako hrozně líbilo na tom Zélandu a lidí, kromě lokací a lidí. No, tam asi nic mimoval, bez klipy, já ale zelandský ženský třeba nejsou moc pěkný. Když narazíš na zelenou většinou na hezkou ženskou, tak jsou to turistky. Češky. Většinou. <laughs> fakt jako český holky jsou fakt jako, když se na to dělám zpětně, tak Třeba zpětně, myslím, jaký zpětně ty můžeš tak tady koupnout zpět, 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 zpětně, <laughs> jakože můžu, nevím, byl jsem v Ázii, byl jsem v Americe, byl jsem v severských zemích, <laughs> jo, tak já. můžeš porovnat, jo, ale třeba polineský holky, když, když to, když o, se jako poštěstí, jak jsou fakt jako krásný, aziatky, že jo, <laughs> ale jako fakt, jako, o, když narazí na pěknou holku, jako to většinou jako turistka, tak to je jediné, co bych jako vytknul z pohledu muže, ale jak jsem říkal, se to vynahrazují tím, že jsou všichni jako fakt. Hmm. Uh, jediný, co to je, tak jako docela jsou maoři. Hmm. Třeba my, když jsme omylem blezli do jedné takové maorské vesničky po zavíračce a oni fakt jako rejžují, protože oni dost jako nepracují, oni mají dávky za to, že je Britové jako vlastně jako na ní byla jako v podstatě genocida, když to řekne takhle, tak do dnešky jako mají dávky a třeba oni mají, když to mají tu vesničku, jak tam dělají třeba různé jako představení a ty, když tam jdeš, taky musí zaplatit poplatek. Takže když tam lezeš po zavíračce, což ono to je jako veřejně přístupný, tam žádná závora, tak se jim to úplně nelíbilo. Třeba nebyly úplně, mm. ty, ty zrovna nebyly úplně milí. Jo? A ne, nebylo to jako záměr, že tam šel jako na schvál. Tak to bylo jediný. Ale jinak jako fakt tam je ta příroda prostě to, co, to, co tě jako, to, co tě dostane. Mm. Příroda mm. a lidi. A taky mi překvapilo to, že to není zas tak dražší, dražší než třeba jako věci v Česku. Mm. To třeba Jasně, pro, no. pro, lidi, co jsem třeba na VHSK, tak si vyděláš víc než jako v Česku? Nebo za práci, která si myslíš, že jako třeba by v Česku byla za pár korun, tak tam si vyděláš jako super, že tam vyžiješ. A já nevím, třeba kafe, tady ve Starbucksu dáš za kafe kilo, tam na schvál příklad Starbucks, že to je jako předražení. a tam si dáš normální hezký kavárnice třeba za 5 dolarů, což je v přepočtu 60 korun. Jo, benzín tam stojí stejně. To je víc. Tej. 15 korun byl dolar, když jsem tam byl. Nevím, jak je to dneska, no. jo, ale byl 15 korun, tak to máš. No tak 80, no, sorry. No. 80 korun. No, 80 korun, nevím počítat. Banker, <laughs> no. <laughs> <Lývalej> bankéř. Bývalý bankéř, já jsem z toho vypadal. <laughs> takže tohle, tohle že fakt, jako, třeba mě lidi říkali, že je drahý a ne, nebylo to drahý. Jako. Mm. Mm. No a teď mi ještě, prosím tě teda, řekni, jak když už jsme uzavřeli Zéland, já si teďka nejsem úplně jistý, jestli ty jsi nevyrážel do té Indie. Po tom posledním podcastu, co my jsme měli, aby jsme se neopakovali. Jo. Vyrázl jsem po, podpa, po, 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 po. <laughs> po podcastu tady, protože my jsme ho měli, my jsme taky nějak v červenci, mám pocit. No. Takže vlastně teď je to nějak, nebo podle když jsem byl u tebe, tak to bylo rok. V červnu jsme ho dělali. V červnu jsme dělali ten podcast a já jsem jel v září do Černobylu na pět dní, pak jsem se na 6 dní vrátil do Česka a s klukama jsme jeli na tři týdny do Indie. A vlastně my jsme měli půjčený v motorky a jeli jsme takový okruh 2,5 tisíc kilometrů vlastně přes Himaláje, Měli jsme tři horský průsmyky v pěti tisících a vlastně náš jako ten top té cesty bylo 5365, jeden průsmyk Kardungla, hmm. poblíž městečka leh. Hmm. Je... No tak si pojďme říct něco o tom. Vyrazi... to si říkal, na tři týdny hmm. jste, jste vyrazili, půjčili jste si vlastně motorky. Měli jste taky jako, že jo, pěkný motorky, neměli jste... No, takové šroty trošku, no, to bylo docela, jo. Bylo docela jetý. Jako. A měl jsem nějaký ty jak jsi to... Royal Enfield. Jo, ty Enfieldy. Mm -hmm. A my jsme to měli tak, že jsme prostě vzali v dílí, jako předem jsme se na ní podíval, jako že měl třeba nějaké uh, hodnocení třeba na, na Google, ale prostě byla ulička, kde bylo třeba 20 půjčoven, a já jsem tam měl tu jednu, Tak jsme si prostě vzali motorky, kámoš, to se trošku, jako nebo jako všichni ty kamarádi s Canima na se jako hrabou v motorkách ale jeden je takový, že jako fakt tím žije, tak tam byl jako náš dvorní mechanik, tak ten toho měl jako první den takový jako trošku obavy. A nakonec to zvládli ty motorky jako v pohodě. Jako, mm. že byly to 350 ky a jak říkám, 2,5 kilometrů, jeli jsme fakt jako do vešky, tam máš zase potom problém, jako, že tam je ten řečí vzduch, že jo? A třeba ztrácí výkon a jako v pohodě. Mm. Třeba dva kamarádi tam byli dvoumetrový, jeden váží 100 kilo. Jo, mám dva, dva metry a je prostě na malý 350, se jak se bojí, že třeba do toho kopce to úplně nejde a jako zvládali to v pohodě. Hmm. Ale a jak jste to, pojďme vzít od začátku tu cestu, jak, jak jsi ji plánoval? Nebo jak jste ji plánovali? No, to bylo trošku na punk, takové malo no, no, většina jako cest, který my děláme, nebo já, jako, jako, jasně, museli jsme vědět aspoň trasu, museli jsme si připravit právě, že jsme aspoň věděli ty motorky, co jsme jak nějak jako vědět jako časový horizont, jak by se to dalo zvládnout, bohužel ta realita je úplně jiná. Jo, uh, hnedka, pod, my jsme třeba když jsme tam přijeli, tak tam byla blokáda Kašmíru, to je vlastně severozápadní část Indie, která sousedí s Pakistánem. Je tam hodně muslimů, kteří se chtějí právě buď odpojit od Indie, nebo se připojit k Pakistánu. Na oni dělali jako trošku, tam byly rozbroje, takže vláda ten Kašmír jako zavřela. No a on nám třeba ten týpek, co nám počoval ty motorky, jak nám říkal, hele, až budete tam nahoře, tak nebudete mít signál. My, OK, v pohodě, tak jsme vyrazili, první den jsme jeli, druhý den jsme jeli. A během druhého dne, my jsme, nebo třetí, to byl třetí den jako cesty, během třetího dne jsme přejeli jako hranic toho Kašmíru. A my jsme nevěděli, že to bude jako v celém tom Kašmíru. Takže my jsme najednou byli bez signálu. Jo, to si pamatuju. A najednou jsme se ocetli jako na zač, tak nějak jako v první třetině té cesty. Nikomu jsme nedali vědět, že budeme bez signálu. Čtyři debilové prostě z Česka jako vyrazili na do dohor. Takže tady úplně jako halo, jo, kamarádová máma jako uzvažovala, že bude van ambasádu a takhle. No. A, takže to byla jako první fuck up, který se stal. takže tam jsme jako to, a pak se třeba stalo, že jsme vyjeli do jednoho města a my jsme měli interkomy a mi se zbláznila navigace a řekla mi na poslední chvíli, že jsme takový dlouhý dálnici a najednou mi řekla, zahni doleva. Tak tam jsem nějak sjezd té dálnice, no a já jsem zahnul a dva kámoši to stihli a ten třetí jel rovně. Jo, a teď interkom, a po 500 km. Se, interkom, interkom, na interkom se ti vypne po nějakých, nevím, třeba 20-30 metrů, když my jsme si jeli do Amonil, potom nájezdu, že nahoře. A teď jsi prostě ve městě, který je v Indii malý, ale jinak to bylo velký jak Brno. A doháje. Jo, bez signálu, teď on někde v háji, a my, no tak ty krásnost snad to napadne se vrátit, takže my jsme sili, tam jsme počkali, že jo, teď já jsem řešil, že jsem měl třeba do hotelu, jestli třeba nemají oni tam jako místní nějaký internet, že třeba kdyby ho napadlo zase někde v nějaký třeba kavárně, nějaký restaurace, že by se připojil, takže bych mu napsal zprávu, že jo, předu do hotelu, oni, mě, taky nám nefunguje nic, že jo, vůbec. A já, no ty krásno, tak jsem měl zpátky, a ve chvíli, kdy jsem se vracel, tak on už jako se vrátil ke klukům a jak oni spolu kecali v těch helmách, tak já jsem ho slyšel v tom interkomu. Že? Říkám, no tykrás mi se, jako, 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 já jsem to jako, tak nějak plánoval, že já jsem měl starosti to plánování, každý tam měl nějakou svou roli. A vlastně prostě jsem byl rád, jako, že aspoň tohle bylo. Že? No pak jsme se dostali vlastně, uh, jsme jeli v horách, tam kámoš vyjel do cesty auto, takže první bouračka. Naštěstí jenom jako trošku kotník jako odřený, naštěstí jako v pohodě. No auto trošku jako na totálku. A tak tam jsme řešili zase s místníma, že jsme potřebovali jako z nich vytáhnout peníze na opravu. Takže to jsme vyřešili tak, že jsme na moje fréry čapli, hodili jsme je na motorky a odvezli jsme je do vedlejšího města, aby nám to jako řekli, kde to opravíme a že se tam s těma místníma dohodnou, že to zaplatí. No mají fakt na mám video, jak tam s náma jedou na těch motorkách a pak tam sedíme s nimi a čekáme, až to opraví. Ne? Tak to bylo jako další věc. A pak a za další dva dny jsme přejeli do právě a vlastně my jsme jeli z nějakých tří do nějakých tří a půl, ale jsme přes ty horské sedla třeba přes čtyři tisíce a tam je průšvih, že jak jdeš na té motorce, jak jdeš rychle a jako na na výstupy jako v horách, je to kurně rychlost. No a my jsme úplně jako nadržovali pitný režim, který pomáhá právě jako okysličová krev jako víc ti to rozproudit. No a kámoš, samozřejmě jsme tam přijeli, tak druhý den měl jako příznaky vysokohorský nemocí, že jo. Hmm. Takže celý den jako mimo, blbě se ti dejchá, motá se ti hlava, se úplně to. A teď jsi v té fázi, že vlastně ty máš tu chvíli jako, když bys to, jako jsou dvě varianty, buď další den mu bude dobře, a nebo se mu další přitíží dostane se jako do druhé fáze, která už je jako horší a třetí fáze už je fakt jako v háji. A tam je jediný řešení to, že se musí dostat do jako nižší výškové polohy, když by jako byla ta druhá fáze, že? No tak my jsme běhali, tak nám dali nějaký jako doporučili léky na ředění krve, že? aby se ti jako zrychlil ten průtok krve. Víc se ti okystočoval No, tak jsme se sehnali jako prášky za 25 korun celý plato prášku, který v Česku máš na předpis. <laughs> prostě, tak to, to jsme tam oni ládovali, tak naštěstí druhý den už byl v pohodě, tak jsme vyjeli ten, nebo vyjeli jsme ten, na ten průsmy, který byl jako ten uh, v, půl, v, polovině té naší celé cesty, byl jako takový strop, náš jako cíl. No, tam já jsem chytře měl kameru, připojenou, že já jsem to natáčel, že jo? tak jsem měl takhle kameru na zápěstí, abych ji nemusel držet, tak jako vždycky jsem jenom zapnul takhle jsem to natáčel. No a jak jsem ji zapínal, tak jsem se nekoukal a jel jsem takhle, taková dlouhá táhlá zatáčka a jenom slyším kámoše jako v tom interkomu, pozor, jsou tam šutry. A já jsem jenom takhle spadlý šutry do té cesty, jako jenom do, do, jako do, nevím, do jedné čtvrtiny, pětiny té silnice. Nevím, že jak jsem mačkal tu kameru, tak jsem na ní koukal, a jak jsem na ní koukal, tak jenom jsem se jako takhle otočil a teď vidím ty šutry, ne. Prostě, tak jsem jenom strhlnul řídka No a naštěstí ty motorky mě jako ze stran takový rámy, jako když narazíš. Takže vlastně já jsem to vzal tím rámem, což bylo štěstí, že kdyby tam ten rám nebyl, tak jsem to vzal nohou, což nevím, co to by bylo třeba rozdrcený kolena, sob prdel hmm. s minutím. No takže já jsem to strhnul, vzal jsem to tím rámem, takže ještě motorka se jako zpříčila, jsem jí přeskočil. Dopad jsem, že na zárek jsem měl Peak Design batoh, takže ten ještě jako na jednu stranu, že já jsem měl bundu s chráničema, což taky další blbost, to nedoporučuju, tak mě zachránilo to, že jsem měl právě ten batoh, který jsem měl docela Na druhou stranu, jak ti to, jak trhne, tak jsem měl tady šlice jako od, od toho, modřiny, ale zachránilo mi to třeba, že mám jenom trošku hejblý ten obratel, jako mezi lopatkami, trošku to cítím, ale není to, že bych měl v páteř, tak to mi mě zachránilo. Měl jsem naraženou pánev, naražený žebra, tady modřinu jako kráva, že? tady jsem měl modřinu, tady jsem měl modřinu od helmy, to bylo jediný. Bylo dobré, že jsme jeli pomalu, jak jsme jeli do kopce, jak jsem měl fakt asi 40-50, ale stejně jak prostě narazíš a... To, to už docela rychlost, si... ale... No ale jako třeba v 70-80 bych dopadl úplně jinak. Hmm. Jo. Tak jenom co se stalo, tak na motorce jsme, jsem prorazil o ten šutr, nebo respektive on se zpříčil ten rám a on byl tak blbý, že byl ostrý a prorazil víko, kde máš olej, takže byla díra v motoru, takže jak jsme nastartoval, tak všude, všude, olej, že jo? Tak motorku tam byl o, kilometr kilometra a půl dole byl... Uh point, kde si se čekoval u vojáků, tak tam jsme odvezli tu motorku, já jsem si sedl, že zase, jak já jsem ten člověk, který když má nějaký cíl nebo něco chce dosáhnout, tak prostě zatím dej, že jo. Takže já úplně rozbitý a říkám, kámoš, hele, vemeš mě a prostě to odjedem. Jako já tady nezůstanu, jak jel jsem do Indie, aby jsem se dostal do tohohle průsmiku, tak jsem se k kámošovi, vodili jsme to, tam jsme ještě vyšlápli malý kopeček, tam ještě jako se doporučuje třeba maximálně půl hodiny, že jak nejseš aklimatizovaný, tak to potom špatný, tak po půl jsme jeli zpátky, no a ještě já jsem přijel do toho města, a řešil jsem, že motorka na hadry, no tak oni po mně začali jako chtít, jako prach je docela velký, že třeba tam vlastně lehu my jsme si museli půjčit jiný motorky, protože kvůli restrikcím zakázali jezdit do toho průsmyku motorkám, který mají registračku sdílí. Takže ty jsi si musel půjčit další motorku na jeden Takže A zase bylo dobré, že jsem nezmrvil motorku, na který jsem se měl vrátit. No ale třeba na nádrž měl jsem černou nádrž a byl tam šlic už předtím a oni mi řekli, že díky tomu novému šlicu musí přestříkat celou nádrž. A ona to byla černá základová barva. Nic, nic jako žádný to. A oni prý, jako, no, ale prostě to musíme, co já říkám, pánové, děláte si ze mě srandu. Jo, a jako tam je, to doporučuji všem, nikdy se nenechte jako pod tlakem, i když třeba jste rozbitý, jako oni to na vás budou zkoušet, jako od indové. Hmm. A oni, no, prostě to musíme celý přestříkat, že jo, tohle, to já říkám, pánové, to je černá základní barva, máte tam takovouhle tečku, to vám tady klidně přestříkám já. A ne, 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 my vás máme tady k našemu prostě painterovi, že jo, jako tomu, co to stříká, ne? tak jsme tam došli, tak on mu to začal něco říkat Ty vždycky, že jo, tak samozřejmě jsem jasně pochopil, že mu říká, ale musíš mu říct tohle. Tak on to na mě začal zkoušet říkám, kámo, děláš si ze mě srandu. Jako fakt mi chce jí říct. Takže po půlhodinové debatě jsme se domluvili, že já jim zaplatím čistě jenom ten, ten, kousek. No a pak se ještě na mě zkoušeli jako to, no a oni mi řekli, že to bude stát asi 15 000 rupí. A já říkám, hele pánové, jako už jsme tam fakt byli dvě hodiny, ne? Já říkám, pánové, já jsem rozbitej. už, to, už mě to mám jako plný zuby. A byl tam se mnou týpek z toho Gezausu, kde jsme bydleli. já říkám, hele, tady tohle týpka znáte, protože on dohazuje ty kšefty těm, těm co půjčou ty motorky. Tohle týpka znáte, víte, kde bydlím. Řekli jste mi 15 tisíc, já vám zaplatím maximálně 10. Jedu na hotel, potřebuju si odpočinout. Mějte se. Má jsem odjel a druhý jeden přišel týpek, hele, máš to za 8,5. Říkám, tak tady máš 9 a jsme všichni spokojení. Jo, takže jenom kolik prostě, to je, kolik je do já myslím, že 1000 rupí byla asi, nebo 100 rupí 25 korun bylo v té době. Jak se zeptáme se Siri. Hej Siri. How much is 10,000 Indian rupees in Czech crowns. Dva půl tisíce. No, ona mě neposlouchá. Ne, fakt to bylo 100 korun, bylo 20, 100 rupí bylo 25 korun. Počkej, já teď, te, jsem se tady zeptal, jak je udáno. Hej Siri, how much is 10,000 rupees in Czech crowns? Indian rupíří, is no, takže zvýšil se kurz, takže, jak jsem říkal, dva tisíce korun, no. And 84 no. <laughs> takže jenom, jenom jako, je, jako, pro mě to bylo, ale to bylo na základě toho, že už jsem jako měl jako zkušenosti z jiných cest, jako byly doby, když jsem byl na první cestě třeba o Nepálu před pěti lety, tak já jsem třeba se bál smlouvat. Mm. přišlo jako nefér. Žeku, že že prostě si kupuješ nějakou službu a zaplatíš mí, nebo zkoušíš zaplatit mí. No, ale jak prostě už potom jako máš ty zkušenosti, tak tady taky, že tady jsi taky věděl, že se chtějí, Prostě řekli, no hele, blbej Evropan se tady rozbil na motorce, přijde hmm. ment, na motorce, tak ho tady jako na, ještě jako rozbitýho, protože bude rozbitý, tak nám bude chtít zaplatit. Ne, prostě. Hmm. A řekni mi, tohle bylo v jaké části toho vašeho indického tripu? V polovině. V polovině. Ale... V polovině, jako fakt jsem rád za to, že jako jeden den jsem byl pak jako, jako je rozlámaný a třeba ty žebra se objevily až jako po týdnu, uh -huh. což naražený že bude většinou bývá, že, nejako, necítí, že Kordy seš, jako cítíš, je hnedka, když seš, jako jsme pak jeli a zrovna po tady tom jsme měli jako nejhorší úsek, kdy jedeš 300 km bez mezi horama a nemáš tam prostě benzínku třeba a jsou tam úseky, kdy jedeš po šutrech v řece, víc jako fakt náročný, takže seš furt v tom zápřehu a pak jak jsem se třeba vrátil domů, do Česka už, tak pak se to jako začalo třeba ty žebra projevovat. Že fakt jako mm. měsíc mě pak bolily žebra tady mm. na výstraně. Ale bylo to přesně v polovině, no. Takže... A jak pak pokračoval trip? Pak už jsme jeli zpátky, jeli jsme právě, jak jsem říkal, přes, ten horský, přes ty vlastně další dvě horské sedla a jeli jsme přes nádherné město Manali. Respektive tomu nádherný, že jako v takém už jako se do, do nížiny, kde jsou lesy, že máš taky ty klasické, jako něco jako v Rakousku, máš taky ty údolíčka, že jo, ty mlhy tam, že jo, raní, prostě prší tam hodně, lesy krásný, zelený. A hlavně Manali je vyhlášený, že tam je nejlepší hašiš na světě. <laughs> Takže samozřejmě jsme dostali ochutnáno od místních, no na ferovku jsme byli v takovém gezauzu, a oni měli nahoře na střeše měli jako kavárničko, tam měl snídaně to, a to tam dát kafe a tak. No a samozřejmě jako prostě okamžitě jsme přišli a ubalený jako brko, a dáte si a my, tak jo, co bylo? Jo, musím říct, že to bylo super a tam jsme jako nakonec zůstali, měli jsme tam být jeden den, zůstali jsme tam tři, a jim jsme zase na oplátku dali, že jsme si vozili jako slevovici, tak jsme jim dali na, oplátku jako slevovici, takže jsme tam ožrali hnedka, nebo kluci, já jsem pak odpad, tak kluci tam ožrali našeho týpka, co nám měl dělat ráno snídaní, <laughs> tak to byl úplně mrtvý druhý ne? Tak to bylo super, no a pak už, jako už jedeš Siri z toho Manely do, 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 těch nížin a tam už je právě jako, taková, taková, ta vyprahlá Indie, kde už to na ně jako nebylo to moc zábavné. a pak už jedeš jako do Delí, třeba nevím, 200 km po dálnici a to už hmm. je prostě nuda. To jsem měl jako ve Větnamu, když si pamatuju ten posled, jako těch posledních pár dní nebo hlavně poslední dva dny třeba, hmm. když jsme taky potřebovali no, přesně jako napálit, že jo, do toho, <coughs> kam jsme to jeli, Dohanuje, dohanuje hmm. zpátky vlastně. My jsme potřebovali že ho, se tam nějak dostat během prostě tyjo, pár dní, vlastně během dvou dnů jsme ujeli hmm. taky asi, já nevím, 600 kiláků na, na skutru. No, kámo, ne? jako na skutrech. A tak toto... taky třeba 8 na jako. Jo, jako jelo to, ale tyjo, bylo to šílené, že ho, okolo ty kamiony, hmm. to je určitě v Indii taky. že? No, hele, jako fakt to, to co jsem viděl v Indii, co tam jako jezdí, hlavně který je třeba po dálnici, ona má tři pruhy a ten úplně nalevo je v protisměru. No je tam proti tobě věry kamion, takže ty začneš předjíždět, třeba kamion nebo jedou dva autobusy, tak ty začneš předjíždět, najdeš úplně do toho jako levýho pruhu a najednou kamion proti tobě, nebo krávy. My jsme třeba jeli zatáčka a najednou stádo třeba čtyřikrát, jsme je leželi v té zatáčce, v tom vnitřním pruhu, kde právě to chceš jako klopit. Ne? Úplně. že jsme fakt měli ty interkomy, že vždycky ten, kdo jel první, tak vždycky říkal jako díry, nebo nějaký idiot v protisměru, že nebo krávy a tohle, takže se zdál vědět. A i když vlastně za sebou, máš nějaký rozestupy, hmm. takže jenom vždycky ten první dojel, tak to schytal, jako že byl ten, kdo to říkal. Ale jako občas, co jako se tam jako vyskytlo, tak. Ale třeba zajímavý, že fakt jako. Kromě toho, jak tam kámošovi vylo z té vedlejší to auto do, do do pruhu jízdního tak jinak jako v pohodě. Čekal jsem jako to horší. Hmm. A ono si na to navykneš. Jakože sice když po té levé straně, jo, máš trošku jinak ty přednosti, ale pochopíš za chvilku, jak funguje. Tak tam žádná přednost není, že jo? No jasně, Silnější prostě, si. přesně tak. A hlavně, ale jako mají tam třeba pravidla, mají to napsané dokonce i na těch kamionech, já teďka nevím, jak to je, že oni na nějaký směr jako troubějí. Nějakým stylem. Třeba jako, no jen když chce předjíždět doprava, tak udělá jenom tu, a když chce doleva Já jo takže ve chvíli, kdy za tebou jede a už jako slyšíš, jak on troubí, tak vlastně víš, nějakou stranu bude zatáčet. Já si to přesně nepamatuju, jak to je, že jedno je. Hovno, jedno je, jakože udělá tu, a druhý jakož dělá T, jako, jako Jo. Takže ty vlastně poznáš nějakou stranu, on tě chce předjíždět, protože na blinky oni tam kašlou, jo. Oni někde ani nemají. Takže jako třeba tam byly auta, že <laughs> měl prostě strečovkou <laughs> na předním okně a měl tam jenom takový takovýhle, okýnko udělaný, jako že tím kouká, jak tam měl jako strečovku místo čelní skláné. ne? Prostě takovýhle, takovýhle, věci, nebo třeba jeli a měli vyskládaný seno, a jen třeba tři metry, tak to bylo nakloněný na tom, na tom, kamionu, ale valil třeba kilo na dálnici, že jo? Prostě nebo jel kamion, a něco tam měl jako na, na korbě v a, a, opět na konci měl křesla, tam seděli dva týpci. A takhle špagátem připevněný, ne? Prostě si to měli, ne? Čus, na dálnici. Opět, ty, what the fuck? Fakt, to fakt no, jako, ale jaký tam mají třeba silnice? Hele, dobrý. Že jo, protože jako, že fakt, jako jsem, já jsem čekal jako shit, jako v těch horách. A jako, nebo to bylo jako taky, že jsme chtěli, víš, jako, že fakt to dobrodružství, že a pak jsme zjistili, že tam jsou fakt krásné silnice, že mě překvapilo. My, když jsme jeli třeba s kámošem z Telvio před třema rokama, to je vlastně na hranicích Itálie s, so, s, so, se so, so Švýcarskem, tak tam byly horší silnice než ty Indy. No, protože, m, proč to říkám? Já jsem, jako když se řekne Indie, provoz a tak, tak se mi, že jo, vybaví Top Gear. Mm -hmm. a, jako, já si prostě pamatuju nějak, nevím proč, si pamatuju stopgiru scénu, kdy oni jsou podle mě fakt v Indii, mm -hmm. jedou a tam je prostě třeba pětiproudová, jo? úplně nová, krásná dálnice. A je to vlastně jako prázdná. No, je prázdná, ne poloprázdná, ale úplně prázdná. Ale to je z Divín do Agry, kde je vlastně táč mahal? Tak tam no. my, my, jsme tam potom, že jsme vrátili motorky, ještě jsme měli asi pět dní. A tak jsme se dali jako na dva dny trip do Agry. A tam jedeš fakt po dálnici jenom do té Agry a tam nikdo. Hmm. Zdilí jako provoz a jak kráva, tam se to potom jako rozstříští do těch vesniček asi, ale pak už jdeš prostě třeba fakt prázdno. Ale hmm. obrovská dálnice, jak kdyby tam měli provoz jak blázen. Jako třeba v LA, jak máš ty 5-5, pět, pět, že jo, proudu, tak tam, ale tam prázdný. že To je možná i víc. No. Uh, tam možná jsou 8 osmi proudovky. Moc jako... no, no, já už to jako nepamatuju. Tak je jako šílený. Tak. Ale že, víš, jako ten paradox, že tam mají vždycky ty zácpy, že jo? No. V, v a takhle. No. A tady prostě stejná dálnice, prázdno. Mm. Ale nás překvapilo, že v těch horách, ale tam je to z toho důvodu, jak tam byl ten, ty rozbory s tím Kašmírem, tak oni no. poslali armádu. A armáda tam má jako největší postavení a dost peněz. Takže oni se tam udělali jako silnice, že jo? aby měli le, le, jako rychlej transport techniky, kdyby tam vznikl nějaký válečný mm. konflikt. Mm. A takže jako my jsme doma měli tam máš ty hraniční body, všude, všude vojáci, všude jsme viděli jako nějaký kempy vojenský jo, a fakt jako ranec to bylo cejtit. Hmm. A dokonce my když jsme byli ve městě Šrinagar, tak nám řekl týpek v hotelu, že musíme odjet ráno, jak nás toho nepustěj. Z toho hmm. Shrinagaru, jako během. jako dne. Tyže si jakhle pamatuješ ty názvy? Já na tohle jsem úplně jako tupej. Protože já, já mám, nevím, asi fotogenickou paměť, nebo nevím, jako já jak jsem sledoval ty mapy, tak já, si, já mám dobrý orientační smysl a, a na, já to vidím. Já si pamatuju přesně, kdyby jsi mi sem dal slepou mapu, tak já bych ti udělal jako ten okruh. A to pamat, bych ti jak udělal. Si, pamatuju si, ale jenom proto, že jsem to řešil, že jsem bukoval hotely a prostě jsem viděl třeba 20 krát ty, ty názvy. Hmm. Jo, a pak jsem to říkal v těch, v těch videích, jo, na kterých jsem pak několikrát koukal, že vzpomínáš, že na rovinu jako Indie byla ze všech těch zemí jako největší dobrodružství. Fak jako hmm. největší dobrodružství, který já jsem v životě zažil. A i když jsem stal jako ty fuckupy, který jste očekáváš jako na těch cestách, tak to bylo fakt, jako, že bych to. Jestli bych si mohl přát něco, aby se jelo podobného, ne znova to samým, že to nechceš, ale jako zažít něco podobného, jak by to bylo tohle, prostě vzít tuhle tu partu lidí, že další věc je, mě třeba psalo spoustu lidí, jako, hele, až příště pojedete, chtěl bych je taky, jako, OK, ale na jako této cesty nemůžeš jít tak s někým, musíš mm. tam toho člověka znát. A já s těma klukama jezdím jako na motorkách, jako tady v Česku, a musí se spolehnout na to, že když se právě něco posere, což se třeba posralo, takže ví, že ty lidi ti pomůžou. Mm -hmm. jako, nebo Kámošovi se to toba další věc. My když jsme jeli do toho Manaly, tak jsme přežili takový takový jako jeden vrchol. A na jedné straně se stalo, že Kámošovi odešlo ložisko v kole. A váj, To prostě nemůžeš nějak vodit. No a já jsem zastavil první pick-up, který jel okolo. Fakt jako bez problémy to dokonce na videu. Zastavil jsem pika, málo jsem a říkám, hoši, prosím vás, máme tady motorku v háji, mohli bychom prostě motorku hodit k vám na korbu, vy jedete do toho marali, jo, jedem. To, a oni, no, hele, my tam máme prostě bedny, jako nemáme to kam dát. Co s tím máte? A my říkáme, no, hele, ložisko v háji. A oni, no, my tady máme možná ložisko v záru, jako v bedně. A říkám, no, tak jako, tak, OK, tak můžeme se na to jako podívat, že jo. No, tak týpek vylez, vyndal bednu, to je tam plný ložisek, ne? A máte nářadí, No a jako nějaký jako náří jsme dostali, že jo. V pohodě, tak dal sadu golů, že jo, všechno. Hele, vylezl, sundal to, no a ještě nám to udělali, ne? Na místě vyměnili jsme ložisko, nedalo se kolo. A oni, hele, tak díky moc, mějte se krásně, a nic nechtěli, ne? A my jako, hele, a jako, jak to, že máte to? A on, no my v Manali máme půjčovnu Enfieldu, že jo mi úplně ty krá, opět, fakt jako fakt první auto, který já jsem odmáv, tak prostě tohle víš. A si, mm. pak tomu ani nechceš věřit, já bych tomu nevěřil, kdyby to někdo vyprávěl. A fakt se to stalo, až to máme na tom videu, mm. že fakt jako týpci, já jim tam říkám, hele, prostě hoši máme tady prostě jako porouchaný kolo, že jo, a oni fakt ty co s tím je tam, tak vokouknou, to nářadí, vyměňej to během 10 mm. deseti minut, my jsme tam s tím půl hodiny vymýšleli, že tam dáme Kouzelný děda, prostě. Spěru nebo něco. A fakt jsme to vodili a vodili jsme na tom, oni neměli jako nový ložisko, ale jako použitelný. A fakt jsme vodili až jako těch byly tisíc kilometrů. Jo? Mm. A to jsou přesně věci, si kterým třeba bys nevěřil a prostě se to děje. A je to fakt pak jako pecka, když si řekneš, a ještě to další, jak jsem říkal, že prostě nebát se těch lidí zeptat. Víš, jakože prostě, i kdyby ti to třeba jenom odvezli, jo? že my jsme vodili, jako že on byl s nimi třeba v autě, nebo bychom jeli na motorce, kde se sešli, tak prostě to zkusit a nebát se to, to průbnout a ono to vždycky nějak jako dopadne. Jasně, Ale hmm. může se stát, že na nějaký dementa, něco se posede. Ale zatím musím zaklepat, že se mi to nestalo. A to se mi stalo, zase doplním, ocitl jsem se, ve dvě hodiny ráno uprostřed Katmandu v Nepálu. Tam taky celá funguje armáda, takže jako ve 12 zavřete kluby, armáda tam nalítne, běžte všichni chrápat. A jsem se uprostřed Katmandu, tři kilometry od toho, kde jsme chrápali, s kámošovým telefonem, ke kterému jsem znal heslo, že mu ho říkal, ale nepamatoval jsem se, že jsem byl trošku v náladě. S kartou banky, v který jsem pracoval, ale neměl jsem ji odblokovanou na zahraniční výběry a bez peněz a boty jsem měl, boty jsem měl takový ty hotelový, ty bílé, jak máš taky ty hotelový, že se jsme se řekli, že s tím projdeme Katmandu, ne? Ve dvě ráno. A rozhodl jsem se, že půjdu pěšky a šel jsem takovou ulicí, prázdná ulice, teď je tak ta prašná, že nic tam nemáš, šel jsem tou ulicí a proti mě dva týpci a já říkám, no tak to jsem v prdeli. To je prostě, už vidíš ty scénáře, že jak jsi trošku nalitej, tak a oni byli menší, jo, takže jako já jsem si říkal, že bych se jako zkusil bránit, jo. ale prostě pak si říká, jako, hele, z té uličky někdo to ne, a oni na mě, tam jdeš takhle večer? A já, no, tady na kým do honí. No, ale tady to není, a ještě ukazoval, tohle to není úplně cesta jako pro turisty. A já, ty, to, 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 jsem v prdeli, ne? A oni, Hle, tak pojď s náma, uh, máš jako peníze, jako kartu, jsem ještě nevěděl, že mě nejde vybírá, říkám, jo, mám. to jako přiznal, jsem, už jsem zase říkal, jako, že ti vemu peníze, že jo. Tak ty si vybereš a my ti se taxíka. A my fakt fraje řešili, ukázali mi, kde jsou bankomaty, sehnali mi taxikáře a zase nic nechtěli. Já jsem tam zkusil pět bankomatů, ten mi nic nedal, že jo. Taxikáře jsem ukecal, že mě odveze, a já s ním dojdu jako tam, kde jsem bydlel, to byl klášter, ještě ke všemu, tak tam jsme přijeli. A ještě větší problém byla, že já jsem přišel na ten klášter. Dolezl jsem k té partě, která vodila taxíkem, kam já už jsem se nevešel. Všichni na, Říkám, hele, máte někdo v hotovosti, jako 400 rupí. Ne, prostě nemáme, že jo, prostě jsme všechno utratili. Tak já jsem šel v ty dvě hodiny ráno, jsem šel ve tři ráno už, jsem šel ke zprávci toho kláštera, a já jsem na něj zaklepal. potřeboval mi jeho asi pětiletá dcera, nebo letá, Říkám, máš doma tátu. On otevřel. V klášteře, v buddhistickém klášteře, ty vole. On otevřel. Já říkám, prosím vás, já tady potřebuji zaplatit taxikáře, nemáte 400, 400 rupí, já vám je zítra ráno vrátím, já jsem tady jako od, od, těch lidí tady ze Zora. Jo, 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 a teď jako 400 rupí, jako pro nich docela dost, ne? Tak jako fakt mi dal 400 rupí a spolehal na to, že já ráno přijdu. No, tak jako byla tam jediná skupinka, jako, těch, jako jsme tam byli my, jo. Ale prostě jako, že tě nenapadne tohle, že... Hmm. Jo. Ale jako, hele, já tomuhle tomu mám prostě takový. Jakvej... Jako nevěřil bys tomu, víš, jako, že normálně třeba typický Čech, jako si myslím, jako asi i jako kdokoliv ne, ale prostě my Česi jsme takový skeptický, jako kinem, takovým zážitkům, tak by ti řekl, hele, tohle se nemůže stát, to je prostě blbost, jako tam tě přepadnou, rozumíš? A místo, aby tě dva týpci uprostřed prázdní ulice přepadli, okradli tě a já měl v báglu foťák, měl jsem tam kámošův telefon, svoji kreditku, která teda byla k ničemu, jo, ale prostě měli by se aspoň jako co vzít, symbol, jako to, jo, ale... Jako, jak, jakože Samozřejmě, že jo, jsou to super zážitky, ale že vlastně jako já si myslím, že ty lidi prostě většinou jsou jako hodní, že jo? Jako já jsem Jasně, vlastně hele, ve v finále Mexiku nikdy nenarazil na nikoho. V Mexiku jako... nebo někde, jako když narazíš náhodou na příslušníka kartelu nějakého, jo, a tak, tak, tak to, asi to, to úplně. Tak mi prostě smůlu, jaký no. lidi jezdí do Mexika, tak jak jo, přežijou, hmm. jo. Jako. Ale ještě teda, když jsme, že jo, v této oblasti jako Indie a tak, tak mi řekni, co jídlo. No, hele, já třeba což mi jako spousta lidí vyčítá, já nejsem takový ten experimentátor, který by jezdil do zahraničí zkoušet jiné věci. Já třeba, i když jdu do nějakého do nějaký restaurace nebo na nějaký třeba, nevím, plásnu kávcečko, tak si z 90% dávám to, co vím, že mi chutná, protože prostě nechci být pak zklamaný. Jo? že prostě, nevím, miluju Twistra, tak si nedáš, já nevím, něco jiného, aby pak byl naštvaný, že jsi zde byl, nedal to Twistra, jo. Ale jako poslední dobou se snažím jako měnit a třeba když jsem byl v barmě, tak já miluju kary a jako zkoušel jsem tam asi 22 kary. tak to jsem jako testoval. A třeba nemusím mořský plody. Jo, ale já myslel hlavně v té Indii, jako to jídlo. Tam právě mi to chutnalo, protože jako kary, rýže, já miluju. zelenina, občas jako i nějaký maso. Na rovinu v jednom takovým taký putika prostě na dálnici jsme dostali tak ostrý maso, trá maso, ostrý kary, že jako až jsem to začal brečet, nebo jsem mají dechat, taky to mám na videu, na jednom, v jednom vlogu. A to byl masakr. Jako, to jsem fakt měl co dělat. Ale jinak jako, nikde nebyl třeba problém, že se i zeptali, jak oni už tam jako zvyklí na, na, jako, turisty, tak vždycky jako, se ti zeptali, jako, jestli mm. nebo to. Nebo jsou jaký placky, a, jsou podobní jako třeba, nevím, jsou čapáty, že jo? Pak, no, a, nán. No, ty nán, třeba v Nepálu jsme čapáty, ono na stejném principu. Tak to byla pecka, no to je prostě při, nevím, z nějaký, z nějaký mouky, je to prostě placka, oni to hodí na našu tržu, který to jako opeče, dají na to olej s tím, s česnekem A ty úplně největší porno. Fakt jako, jestli jsme tam fakt na něčem ujížděli, tak bylo tohle. No, to jako... jako garlic na že jo, no. to právě si můžeš právě, já to mám rád tady, jsou uh, dobrý to Bombay Express. Mm. A, a je to jako, jako... jako myslíš, jako Jakože, je to fakt jako, to je pro Třeba vím, že čínské restaurace tady nejsou většinou to, co si dáš v Číně nebo Větnamu, jo? Ale, ale jako mě ale... za mě je tohle jako moc jako příjemné, prostě je to za mě příjemné, ono je to jakoby fast food, hmm, Je to prostě no, chain, jsou v Quadriu, jsou někde prostě na dalších místech v Praze. Někde, Já myslím, nechci, že kru. jsme byli No, uh, jak je... no na národní třídě. Na národní třídě, no, jo, jo, no. jo, tam to bylo dobrý. A tam je to, to dobrý to a dobrý. mě to prostě chutná i, i vlastně tu chicken masalu nebo chicken tikka masala, to mají jako prudná. dobrý a ten vlastně ten jako nán, oni tam mají přesně, mají ho trošku teda jakoby tlusčí, že mm. třeba když jsme to měli, že ho na sílance nebo jak, jak máš takové jako uh, uší, ale mm. třeba o to větší, ale je to prostě dobrý, je to jako žrádlo. Fakt no. jako, ale jako v Indii, fakt mílo chutnalo. tak hmm. jako... Takže ti nevadí pálivý? Nemoc, já jako, jsou určitý limity. Jako, když to je taky to pálivý, že to nějak doladí tu chuť a je to je příjemný pálení, tak jo, ale jako třeba moji kamarádi milují pálivý, jakože hodně pálivý. A třeba když děláme kotlíkový guláš, tak mi to vždycky vosole a úplně trpím potom. Jo. Hmm. Takže jako, že je taky to pikantní, lehce, příjemně popálí na, na jazyku dobrý. Jo, takže, a musím říct, že jsem tam neměla nějaký problém jako střevní, až, až potom po návratu. A to si ale říkal, že jsi chytil nějakým. Já si myslím, že když jsme přijeli zpátky do Dilly, tak jsme prasili, že jsme vedle hotelu měli mekáč. Tak jsem chodil na šejky, což se doporučuje. Klasická poučka, i když to víš. Nepijte nefiltrovanou vodu a neberte si žádný produkty z místní vody, mlíka nebo zmrzliny a takové věci. No a já si říkám, no ty vole, ty vole, tady bude ten shake, že jo, nebo to ledový kafe s tou zmrzkou. Pohoda. Takže tohle jsme si dali. Pak jsme jeli na dálnici a ty vole, kiosek na dálnici, tam prostě týpek, a tam napsáno, dělá to. A já říkám, ty krávo, italský dělá to na indický dálnici. Jdem do toho, ne. <laughs> tak to jsme si dali a to bylo právě po cestě z Agri a to bylo dva dny před odletem. Hmm. A když jsme se vrátili do, do Indie, tak jsme si dali indický KFCčko. Hmm. Takže myslím, že tady ta kombinace a fakt 14 dní jsem měl průjem úplně fakt špatný, ale až po návratu. Hmm. Takže když by to bylo něco jako horšího, tak. tak Já jako... si pamatuju, že jsi to říkal, že no. po návratu jako nebylo úplně nejvíc, Tam, tam jsem měl jednou, jeden den, by bylo jako, že jsem měl jako nějaký problém nebo něco, a jinak to bylo v pohodě, ale po návratu fakt 14 dní jsem neměl jako hmm. normální, normální den. No. A pak si vlastně, když to takhle vezmu, tak. Vrátil jsi se z Indie a pak si vlastně skončil v práci. Jsem byl doma, skončil jsem v práci a dodělal jsem se na ten A zase jsem odjel. No. Uh, tím se pomalu asi dostáváme vlastně ke konci. Já tady projedu právě už koukám uh, na náš Instagram cesto lidí, kde jsme říkali, že se ti lidi můžou třeba na něco zeptat. Uh, takže máme tady uh, pár dotazíků. Do jaký země by si nikdy nejel? Do žádný. Jako mám respekt k třeba k válečným konfliktům. Uh -huh. To znamená, co aktuálně Sýrie, Irák, Irán, třeba Irán, takhle Irán je hrozně nádherný. Jako je na mém jo, listu. A, jo, jo. Fakt, jo, Ale, takže a ten je docela jako bezpečný, ale třeba jako Afganistán. Přitom Afganistán je hezký. Ale tak to jsou země, kam bych jako nejel kvůli bezpečnosti. Ale jakože by byla země, která by mě nelákala třeba nevím, nějakým přírodním bohatstvím nebo nějakou kulturou. To není. Já si myslím, hmm. že každá země má co nabídnout. Takže jako tohle. Jsou země, kam už se nemám potřebu vrátit. Jo, což třeba jako Jordánsko bylo hezký, ale prostě viděl jsem to třeba Rum, poušť nádherná, ale prostě viděl jsem to a není to, že bych se musel vrátit zpátky. Hmm. Jo, nemám asi potřebu, jako, že by mě úplně se vrátit třeba do Emirátů. No jasně, ale jako, jako není prostě země jako vyloženě, že bys tam jako nechtěl. Nebo ne, tak? to ne. OK. Pak tady máme další dotaz. Uh, plánuješ se vrátit na Zéland? Tak to, to víme, že jo to už jsme se bavili, uh, jaký, to je někdy asi se přepsal, jaký máš další cestovatelský plány? Jsem hele, měl jsem v plánu jet teďka za týden do Jirska, protože se Jirsko otevírá, bohužel uh, mě i přítelky do toho spadly nějaký pracovní věci, takže jsme to museli odložit, určitě chceme na Island, já už jsem to teda byl, ale to je právě země, kam se rád vrátím, no a můj, můj sen je Skandinávie, Aljaška, uh, jak jsem říkal, Kanada, Gronsko a největší, jako co se týče nějaké jako co bych chtěl, tak je Antarktida. Mm. A to je čistě jako prostě zažít to, fakt jako je tam tou plachetnicí, třeba z, z Zelandu sedá a fakt tam je třeba týden 14 dní a jenom prostě tam točit tu, dokud to je. Mm. A další věc je, jako já mám třeba velký respekt jako z Afriky, jako ohledně malárie a těch věcí. Ale hrozně bych chtěl jako natočit africkou přírodu. Hmm. Jakože něco jako ve smyslu dokumentu, ale ne taky to, kde ti tam jako povídají, ale spíš jako v tom moderním stylu, jako třeba máš travel videa, ale bylo by to o přírodě, o zvířatech, ale natočit to tak zajímavě, aby to bylo jako třeba pro mladý, zajímavý vizuálně. A tohle je jako můj sen, jako to safari, prostě jako v té buši hmm. tam, jako tohle, tohle, je můj sen. No. A tím se krásně dostáváme tady k další otázce, nebo k poslední otázce, kterou tady máme. Čím se teď živíš? No, živím se videí, takže snažím se jakoby nějakým způsobem budovat produkci, videoprodukci, ne filmu, ale video zatím, s tím, že vlastně naší prioritou je teďka dělat to pro různé značky jako větší social content, to znamená krátké videa, který běží na YouTube, Facebook, Instagram. Teď jsem měl i v televizi nějaké, že jo? Přesně tak, byl tam krátký spot pro Jamesna. To byla obrovská rozdíl, že to vlastně vzniklo z videa, který měl být jenom čistě na social, ale líbilo se to a běželo to vlastně v období, když bylo, myslím, že euro a hokej, takže to byl jako sponzorovaný příspěvek. meta a hlavně, já třeba když jsem začínal teďka na začátku roku, jako jsem šel do toho podnikání, tak já jsem třeba udělal paušální daň, že jsem si že to nebude třeba jako tak fungovat. A musím říct, že se to jako rozilo tak, že třeba teďka já už jako si beru třeba šikovný lidi, kteří vím, že třeba v některých věcech jsou lepší než já. A díky tomu můžeme posunout tu tvorbu někam dál a třeba uspokojit jako poptávku jako na více směrech. Takže já jsem za to jako neskutečně děčný, a, ale je to prostě jako třeba za poslední čtyři měsíce jsem měl třeba jako tři dny jako reálného volna, jakože třeba jsem fakt nic nedělal, Jinak jako, jak se říká, že skončíš v práci od 9 do 5 a začneš makat 24 /7, tak ono to jako tak nějak jako je. No. Já, já. Pokud, chceš jako, říká se, že jako první dva roky jsou nejnáročnější. Pokud v prvních dvou letech tvoje podnikání přežije, tak už je šance, že to jako z toho se něco stane. Ale musíš tomu prostě něco dát, takže fakt jako to se snažím a věřím, že zatím jako ta práce za náma je vidět. A jak říkám, vždycky jsi tak dobrý, jak máš dobrý lidi ve svém týmu. Takže mm. já jsem děčný za to, že mám jako u sebe lidi, kteří ať už režisér, kamera, světla, fotograf, uh, lidi, co dělají set designer, což je třeba moje přítelky nějak aktuálně, tak ta dělá jako nám set designing. Takže jako fakt za to jsem vděčný. Jsem většiný za lidi, který jsem poznal, díky kterým jsem se k tomu mohl dostat. A jako fakt uh, Nechci říct, že si žiju svůj, svůj sen, protože vždycky, když člověk je takový debilní tvor v tomhle, že když něčeho dosáhne, tak okamžitě chce něco jiného. Takže uh, třeba já jsem chtěl dělat videa a teďka, jelikož jako řeším spíš ty manažerské věci třeba, tak už mě třeba méně baví zase to stříhání. Baví mě třeba vymyslet to video, baví mě to natočit. To ta, ta postprodukce se mě tolik nebaví, že ta největší žrout času je taková nej, nejméně jako kreativní. Ale baví mě to, že komunikuju s těma firmama, že jako hledáš ty příležitosti. Uh, začalo mě třeba hrozně bavit, jak se říká, hra peněz. Já jsem přestal úplně peníze brát jako věc, nástroj na to, abych si za to něco koupil, ale začal jsem to vnímat tak, že bych chtěl se naučit ty nástroje, jak je rozmnožovat. Že jako prostě, jako kdyby si fakt hrál monopole, ale s reálnýma penězma. A třeba profláklá knížka Bohatý táta, chodý táta. Ty vole, sedm let jsem dělal v bance, víš o těch principech, jsou to základní věci, které si domyslíš, jako když se na to zaměříš. A přečetl jsem si tuhle tu knížku a fakt mi to jako změnilo ten pohled na věc. Že jsem začal jako investovat jako po malých částkách, ne, že bych prostě vzal, a nevím, 100 tisíc, půl milionu, milion, vůbec po malých kouskách, prostě zkoušíš. Ale zase jako já jsem takový, že když už něco zkoušíš, tak třeba to fakt udělat těma reálnýma penězma, ať když si na tom nabiješ hubu, a ti to dá jako fakturálnou. reálnou... A já se ale myslím tu, celkově, že teďka jako v podstatě, jak kdyby společnost dospěla celkově jako k tomu, že je potřeba se nějak jako finančně vzdělávat. vzdělávat, a jako začít si s tím něco nebo jako přemýšlet prostě o tom, co bude a myslím si, že to je asi Může to být jako, taky nejsem žádný ekonom, nebo nechci si na nějaký hrát, ne. ale jo, já, jsem může se to být, že strašně moc jako těch faktorů, ekonomika, tým. jako nemovitosti a tohle to, jako jak to všechno, covid, že o co všechno udělali, jsou doma. Ale takže prostě živíš se, Živím se. Tím, teď se živím tím, jsi co chtěl, jsem chtěl. Což je fajn. Co jako, mám z toho radost. Fakt jako jsem za to vděčný. Ale jak říkám, uh, nepotkat ty správ, správní lidi a nemít za sebou jako něco, co bych mohl ukázat. Že jako vždycky tam musí být jako obarva proti poli. Hmm. Můžeš někoho potkat, on ti řekne, něco nám tady natočil, ty pak odbereš šitovou práci a stejně to k ničemu. Jo, takže jsem vděčný za to, uh, že jsem potkal ty správní lidi. Jsem rád, že s některýma se bavíme jako na přátelské rovině. A jsem rád, jako, že je za náma vidět i ta práce. A teď, jak říkám, za náma, protože už to nejsem jenom já, už to prostě celý ten tým lidí, tak jsem rád, že takhle funguje a věřím, že budeme ty zkušenosti nabírat a bude to jako rozrůstat. Tak já vám to jině přeju. Děkuji. Tím si myslím, že vlastně jsme to tak hezky uzavřeli a ještě jednou díky za to, za to že jsi já, přišel. Děkuji ti za pozvání a, a zase někdy. Všem, všem, všem přeju parádní cesty. Jo, bude to teď trošku složitější s těma cestama, to víme, ale. Um, co nejvíc zážitků a nebojte se uh, cizích lidí, cizích kultur, cizích měst. Cizích lidí je třeba na cestu Lidi. CZ. Přesně tak. Přesně, teďka na cestu můžete najít parťáka, abyste se nebáli jet sami. A můžete třeba vzít někoho zkušenějšího. Přesně tak. A to nám ukáže, jak na to. Přesně tak. Tak jo, ale díky a ať se ti daří, ale díky. je to je tak červenec díky. 2021, my jestli jsme se viděli 2019. No, 2019. Jo, No, takže to je za dva roky, nebo teda před dvěma lety, takže teďka zase za dva roky. OK, jo? Platí. Okay. <laughs> tak dík. Tak Zatím čau. čau. Čau, čau. <sniffs>